Závěrečné tajemství bolestného růžence je o Ježíšově smrti. Ježíš umírá na kříži. Čteme v Lukášově evangeliu 23. kapitole. Ježíš zvolal mocným hlasem: Otče, do tvých rukou poroučím svého ducha. A dodal: Dokonáno jest. Naklonil hlavu a skonal. Marijin postoj vyjadřuje ten jediný postoj, který nevede ke zhroucení se k nohám zla. Ona stála. Pod křížem bere do náručí zmučené tělo, které přivedla na svět. A ve chvíli, kdy většina odchází, ona zůstává věrnou matkou. Po Ježíšově smrti Maria trpí i nadále. Ona je počátkem církve, jejíž úlohou je doplnit to, co chybí. Chce pomoci začlenit do vykoupení všechny. Nakolik to její přirozenost dovolila, byla bolestná Maria podobná ukřižovanému Kristu. Ticho, služba, oběť. Takový byl její život a její poselství, to byla Mariina pedagogika. Do betlémské jeskyně přišli jen pastýři, tady na Golgotě bloudí matky odsouzených. Maria má soucit a trpí i s těmito nešťastnými ženami. Dotýkáme se největšího tajemství lásky, kdy Ježíš volá z kříže: Bože můj, proč jsi mě opustil? Ježíš, který cítí opuštěnost od Otce, aby nám byl co nejblíže. Vnímáme z komentáře Eugena Giordaniho, že zkrátka i v této chvíli nám Ježíš projevil lásku až do krajnosti. Ježíš ve svém životě říkal, že přišel, aby tento svět zachránil, aby ho spasil. A jedinou odpovědí na sílu zla, nenávisti a hříchu je láska. Láska, kterou Ježíš projevil až do krajnosti. A Maria chápe i tento rozměr. Právě ve chvíli, kdy drží ve své náruči svého zmučeného syna, tak vnímá, že bylo právě dokonáno veliké dílo. I my se často bráníme kříži, bolestem a utrpení. A je to logické, je to pochopitelné, protože je to proti naší přirozenosti. Na druhou stranu, jediná cesta, jak zvítězit nad zlem, nad hříchem, jak proměnit také tento svět, je opravdová boží láska, která i v nás se stává zdrojem té lásky, kterou můžeme tento svět milovat. A jestliže dokážeme milovat i kříž, který přichází, dostáváme duchovní sílu k tomu, abychom bojovali proti zlu, které nás obklíčuje. A právě láska má sílu i tento svět proměnit. Poprosme, abychom i na této cestě bolestného růžence, když jsme rozjímali o těch jednotlivých situacích posledních hodin Ježíšova života, abychom se dokázali připojit k Ježíšovu utrpení i těmi našimi kříži, které přicházejí, abychom tak pochopili jako Panna Maria, že důležité je zůstat, vytrvat, být odvážný a Ježíše na této cestě doprovázet. Tím získáváme také schopnost opravdové lásky, tak jako ji měla Panna Maria. Otče náš, jen jsi na nebesích, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpust nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům, a neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého. Zdrávas Maria, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná Ty mezi ženami a požehnaný plod života Tvého Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Modleme se. Maria, Ty záříš vždycky na naší cestě jako znamení spásy a naděje.
Svěřujeme se tobě, uzdravení nemocných, jež si u kříže byla připojena k bolesti Ježíšově a zachovala svoji víru pevnou. Ty, záchrano římského lidu, víš, čeho nám zapotřebí. A jsme si jisti, že se postaráš, aby se jako v Káni Galilejské mohla navrátit radost a veselí po této chvíli zkoušky. Pomoz nám, Matko božské lásky, abychom se připodobnili vůli Otce a dělali to, co nám řekne Ježíš, který vzal na sebe naše utrpení a obtížil se našimi bolestmi, aby nás skrze kříž přivedl k radosti vzkříšení. Skrze Krista našeho.